Včera si řekl, Yesterday you said že všechno je tak, jak je, that everything is as it is, ale že už se ti jakoby v hlavě nevytvářejí ta myšlenka já, nebo ten pocit já. but that the feeling of me is not in your head anymore. Mm-hmm. It's not created in your head anymore. Mm-hmm. No a to je třeba ten rozdíl mezi tím před shiftem a po shiftu. And that's maybe the difference between before shift and after shift. Yeah, the apparent difference. Yeah. Zdánlivý rozdíl. A difference no one really knows about. Rozdíl, o kterém vlastně nikdo nemůže nic vědět. A difference no one can really talk about. Rozdíl, o kterém nikdo nemůže skutečně mluvit. No one lives in that reality. Nikdo nežije v této realitě. I was someone before, Byl jsem někdo předtím and now I'm no one. a teď jsem nikdo. Ano, ale pokud to ta mysl může popsat, But if the mind can describe it, protože ty to popisuješ teď. because you are describing it. Am I? Popisuju. No, tak mluvíme o tom. So we are talking about it. Yeah. Can't really describe it. Nemůžu to skutečně popsat. Can't really describe sitting in the room Nemůžeš popsat sezení v pokoji, with no one to describe it. když tam není nikdo, kdo by to popsal. What does seem to happen To, co se zdánlivě děje, is this illusion of being someone ta iluze, že tady někdo je, describes what it's like který popisuje to, jaké to je, to be someone. že někým je. And this reacts to this description. A to reaguje na tento popis. Without giving any answers, Aniž by dával nějaké jakékoliv odpovědi. because it's clear that it's based on an illusion, Protože je jasné, že to je založeno na iluzi. and that no sort of answer exists. A tam prostě žádný druh odpovědí neexistuje. No, Why am I someone? Proč jsem někdo? komu je jasné, že to je iluze? Who knows that it's illusion? No one. Nikdo. Tak to nemůžeš říct potom. So you cannot say. No. Ne. Ale říkáš. But you are saying it. Am I? Říkám. No one can say anything. Nikdo to neříká. This isn't a knowledge. Toto není znalost. These words aren't known. Tyhle slova nejsou věděny. They don't even contain anything. Oni dokonce ani nic neobsahují. They don't add to. Nic nepřidávají. No one has any idea. Nikdo nemá žádnou myšlenku. What seems to happen is the illusion of an idea To, co se zdá, že se děje, je vlastně iluze, that is expressed. která je vyjádřena. I know. Já vím, This is the way it is. tohle je tak, jak to je. And the answer A odpověď? is what? Odpověď je co? Who knows? Kdo ví? What is known? Co je věděno? It's just not the case. To není ten případ. Benoit, I'm now here, Mm-hmm. and I'm listening this talk, and Benoit, jsem teď tady, poslouchám, co říkáš. only the me, the I, Yeah. like this story, that, for example, I came from my city, and my husband play now golf with my son, and... Money, if I... sorry. I need some, yeah, please. Takže já jsem teď tady, bydlím v nějakém jiném městě,
mám tam manžela, syna, jsou teď na golfu. So this is only story about the me. No. No. Tohle je celý příběh toho já? Ne. It's a story about what seems to be happening. Yeah, it's To a je story příběh what o seems to be toho. happening. And the me thinks it's real, Yes. or feels it's real, or lives Yes. in reality. It's my story, and it really happened. And how can be known Jak může být věděno, that the I thinks that it's real or that the I doesn't think anything? jak to já může vědět, že je skutečné nebo že nic neví. I don't know how the I know that it's real or no real. You know, I don't know how to say. Jak poznám, jestli si to já myslím, že to je reálný nebo ne? How do I know if it's real or not? Well, the I lives in the illusion that it's real, Já bydlím v té iluzi, že je skutečné. in the illusion that it's only real. Ve skutečnosti, která je jediná skutečná. Because the I feels itself to be real, Protože já věřím, že ono je skutečné and in that sense solid, a ten pocit je pevný. it lives in that reality that everything is A real potom žije v té realitě, že všechno je and pevné, solid. skutečné. And what is said here A to, co je tady řečeno, is that that's not the case. že to tak není. What seems to happen To, co se děje, is there's no words. proto nejsou slova. Real, Skutečné, unreal, neskutečné, both, obojí, unknown. neznámé. So if I sit here, for example, and I wave my hand, Yeah. Takže když já třeba teďka sedím tady, somehow, even if I don't think about this, somehow it's felt that it's my hand. takže nějak vím, že je to, And if there is no Yeah. me, I mean the sense of I, když even to, this moving, mluv, Jo, aha. jo, ať even this moving doesn't, jak se řekne, náleží. říkej to česky, to bude Aha, asi ale dobře, když ale mávnu já pomalu. rukou a není to já, If I move my hand and is it not the me, to jakoby to mávnutí k nikomu nepatří. so the moving my head belongs to anyone, no one. Absolutely. It's totally free. Jo, je to úplně svobodné, volné. It belongs to no one. Yes. Nikomu to nepatří. That's freedom. To je svoboda. A to, že se to nedá pochopit nebo popsat, And that you cannot understand or describe it, to nedokazuje, že tady není já. it's not the proof that there is no me. No. Ne. There's no proof that there's no me. Není tady žádný důkaz, že tady není já. It's really not necessary. To fakt není důležité. Because if there were proof that there were a me, Protože kdyby tady byl důkaz, že je tady já, who would it be for? pro koho by to bylo? The only one who needs proof Ten jediný, That there kdo is- chce ten důkaz, that there is no me že tady není žádné já, is the me. je já. But there is no me. Ale tady není žádné já. Who are you going to prove it to? Komu to chceš dokázat? It's,
why people... Moni, Aha. můžu tě poprosit, mluv Jo. česky, je to jedno. To je důvod, proč This is the reason lidi popisují why people describe třeba danou situaci každý úplně jinak. each situation every describes differently. What? So this is the reason why each person describes the same situation differently. What would be the reason? Když je tu to já, jo, tak to When- každý vidí z pohledu těch svých jako... When there is the me, so everybody sees the same situation from different point of view. No, No. there's no need for me. Tady není It's potřeba. It's just... This is apparently looking in that direction. It's apparently looking in that direction. No one's doing it. Někdo se kouká tímto směrem, někdo se dívá opačným A když je směrem. to abstrakce, ale... When it is abstraction, Ideas of what this is, abstract ideas. No, nápad toho, proč tohle je abstrakce, jako když vyprávíš něco jako abstraktního, ne konkrétního, to You každý are popíše telling- jinak. if you are telling something abstract, not concrete, so everybody sees it differently. For example, Například, Já teď nevím, jak jsem to myslela. I don't know now, I have to think about it. my understanding was myslím, pochopil jsem to tak, that you meant in an abstract idea že jsi myslela tím abstraktním nápadem, nebo what this is, co tohle je, as in philosophy. jako nějakou filozofii. No, for example, když třeba lidi, dobře třeba i politici, tak každý má abstrakci vizi, jak by to mělo Okay, vypadat. for example, politicians, they have, each of them have different point of view and the different abstraction of different situations, Like opinions. jako názory. Yeah, and it still happen if there is no one, so it's still different opinion. Absolutely. Pořád jsou tady, Absolutely. Yeah. pořád jsou tady jiný pohledy, jiný názory. What wouldn't apparently happen Co by se zdánlivě nestalo, is the illusion that it's my opinion je ta iluze, že to je můj Yes. názor and therefore has more value than his a opinion. tím pádem má větší hodnotu než Yeah. jeho názor. And yeah, more value. And the seriousness A ta náročnost, that this opinion needs to be true, že tenhle názor potřebuje být pravdivý, because it sort of says who I am. protože jakýmsi způsobem říká, kdo já jsem. For example, I think humans should all love each other, Například já si myslím, že lidi by měli milovat jeden druhého and that's very important a že to je velmi důležité, because it shows what a loving person I am. protože to ukazuje, jaký jsem milující člověk. That doesn't exist. To neexistuje.
máš ještě preference, že se ti něco líbí více a něco méně? Do you still have preferences that you like something more, something less? Yeah. Apparently. Danlivě. A když se teda přihodí to, co si nepřeješ, And if there is something you don't wish, then pak, so, Then usually it's not chosen in the menu. takže si nevybírám z jídelníčku. Já to myslela syna. mm, wait. No. Preference se dějí. Preference are happening. Preferences are Apparently. happening. Apparently. Když je to příjemné, If it's nice, it's okay. it's okay. A když je to nepříjemné, If it's not nice, tak ta reakce je jako podrážení, nebo to prostě so what is the reaction if it's not nice? Like angriness or irritation or Can be either anger, irritation. může být cokoliv. There's no rule, of course. Může být podráždění, vztek, nejsou tady žádné pravidla k tomu. There's what happens To je jenom to, co se děje naturally, přirozeně. and if it's not nice, the body usually goes. A když to není hezký, tak tělo obyčejně odejde. In a way or another. Svým způsobem. Anger, Vztek, what did you say? Frustration. frustrace. Very naturally. There's no special acceptance Není tady žádné speciální přijetí, going on. se neděje. And the surprise, in a way, A překvapující je svým způsobem, is that there's absolutely no need že tady není žádná potřeba absolutně for acceptance, pro přijetí, for this to be good, aby tohle bylo dobře, whole and complete. jako celistvé a úplné. A tím pádem to je to, co se změnilo po tom shiftu, tenhle přístup. And this approach is this what happened after the shift? Yeah, exactly. Jo. The surprise. And can you say some Very example? Můžeš, Můžeš uvést nějaký příklad? can you give Konkrétní. us some concrete example? Well, yeah, it was. This doesn't need to try Tohle se nepotřebuje snažit, to be good, být dobrý, to be Yeah. perfect, být perfektní, which was the illusion. což byla iluze. When this is perfect, Když tohle je perfektní, finally konečně it will be good. to bude dobrý. And yeah, it's just not the case. A to už tak není. This doesn't need to be any certain way. Tohle nemusí být žádným nějakým určitým způsobem. Accepting Přijetí, only good things happening. jenom dobré věci se dějou, Apparent good things. zdánlivě dobré věci. Not necessary. Není to potřeba. A i tak, jestli by mohl uvést konkrétní třeba příklad, jako běžnej ze života. Could you give more examples from life? I mean, I want from normal life. Z normálního života. Well, that's a difficult one. No, to je těžký. I have to think.
I don't have any ideas right now. Vůbec mě nic nenapadá teďka. Maybe something will come up. Možná něco Okay. přijde za chvilku. V mém životě, když například začnu křičet po partnerce, For example, in my life, when I start to shout to my partner, ale zároveň vím, že to není jakoby její problém, že to je něco, co vyvstalo and ze at mě. the same time I know that it's not her problem, but it's something from me. A potom je ta potřeba se omlouvat za And to, then I need to apologize for it to her. tak to ty už neděláš. So this is not, you are not doing this. That's a good, thank you. That's a good example. Děkuju, to je dobrý příklad. Absolutely. Why not? Proč ne? Apologize, why not? Yes. Jakože se neomlouvá potom. That would be an example, shouting at my girlfriend, Takže to by byl příklad, křičím na svou přítelkyni, which apparently happens. což se zdánlivě děje. Saying sorry afterwards. Řeknu potom promiň. Absolutely. Absolutně. Why not? Proč ne? So you can apologize. Absolutely. Takže můžeš se omluvit. Ono je to vlastně i logicky hrozně jednoduchý. Tady já vůbec není. Logical, it is very easy. There is no me. Tady není já a proto musí být všechno stejné. There is no me and that means that everything is the same. Yes. Only no, jenom si to nikdo nepřivlastňuje. Only nobody is owning it. Yes. Ano, ale existují lidé, kteří jednají bez přemýšlení. Yeah, but there are people who react without thinking, Without control. without Bez kontroly. control, A nemají ani potřebu se omluvit. and they don't need to apologize. They are not apologizing. A zdá se, že to je to, co tady prezentuje, že oni se nekontrolují. Prostě. And it looks like that No. it is what we are talking about, that they are not, that they don't have control. Not really. No. Ne, skutečně. What is said here To, co je řečeno tady, is that there's as much control, že, there is as much že control tady je tak hodně kontroly in the story of being very controlled, v tom příběhu, kdy je tam někdo kontrolující, as in the story of being out of control. i jako v příběhu být úplně bez kontroly. Both are completely out of control. Oba dva příklady jsou úplně bez kontroly. I have to say in English, sorry. I think it because there is no one. So there is no one who has control or somehow this projection and someone who has not control. But only I thinking what is better and worse. Living in that Yeah. reality. Yeah. It's not nothing about behavior, good behavior, nice behavior. Absolutely. Třeba tě zítra zabiju. Yeah? I might kill you tomorrow. Did you say that? Yeah, for example. Jako Wow. příklad. You know, just like Bez omluvy. yeah. Without apology. I know it's extreme, but yes. Yeah. It's not about sort of behavior. Není to v určitém druhu chování. A zároveň to není o akceptaci, And it's not about acceptance. Absolutely. protože každá ta reakce Because every reaction, je zase ne moje vlastně. it's not mine. Mm-hmm. Yeah. And that is unacceptable A to je nepřijatelné. to the illusion Té iluzi of ownership. Yes. toho, že to vlastním. Simply unacceptable. Yes. Prostě nepřijatelné. A proto lidi, And that's why people, jak bych to jako řekla, how do v té iluzi
nepřijmou jako to chování druhýho, nebo jak bych to řekla. Tak to nějak formuluji. No, protože lidi věří, že se rozhodli sami, že mají oni tu vůli, tak jsou hodně kritický k okolí. Že to posuzují podle sebe. People believe that they are under control, that they are under control, and that's why they believe that other people are also under control. And it can make big problems because To může dělat they velké expecting problémy, the same behavior from other people. protože očekávají to stejné chování od jiných lidí. It can. Can. Yeah. Doesn't have to. Yeah. Může, ale nemusí. Sometimes people are just in their own system of illusion of control Někdy jsou lidé jenom ve svém vlastní iluzi o svojí kontrole and don't care what other a people vůbec je nezajímá, co druzí lidé. or what you said. Yes. Projecting and hoping. A nebo je to to, co ty říkáš, že se to projektuje do druhých lidí. Looking in other people Že se dívá na druhé lidi. to actually solve their own sort of problem. Tím vlastně jako kdyby řeší svoje vlastní problémy. Yeah. Když třeba ještě když se stane to, že třeba křičíš na přítelkyni When you are shouting at your girlfriend a omluvíš se, and you say sorry, tak, Not always. někdy, Hopefully. Yeah. tak za tou omluvou nejde nic jako, že já jsem špatný, so there is no feeling that I'm bad behind the I'm sorry, Exactly. anebo že se to nemělo stát jako. or something like it shouldn't have happened. Exactly. Yeah. Yeah, that would be the story. To by byl ten příběh, That it's important to say I'm sorry že jako je důležité říct promiň, because it allows me to go back to being a good person, protože to jde zpátky ke mně, že jsem dobrým člověkem. to take off this weight from my conscience. Sebrat tady tuhle váhu, tíhu z toho svého vědomí. But actually it's just sorry Ale je to prostě jenom čistě promiň. for no real reason. Z žádného důvodu. Like the shouting. Stejně jako to křičení. So when the people make, když se lidi mají jako za sebe vraždí, When the people are killing each other, no, suicide jako, when the people are suicidal, Mm-hmm. a když přežijou, tak třeba řeknou, já jsem to udělal, protože. so when they survive, they tell themselves, I did it because. Mm-hmm. So this because means story. To- To je to because, to. Takže to protože znamená příběh, Mm-hmm. Teď mu to musí říct celé anglicky. tak prosím Jo. zvol jenom jeden. Tak protože to znamená, Choose Czech or English. I know it's difficult, protože Yeah. to znamená teda, že vytváří ten příběh. Because it means that you are creating the story. No. No, No, because it's just a story. yes, it's just a Protože je story. to Without anyone creating it. Yes. aniž by to někdo vytvářel. Mm. Takže
ten příběh vlastně jede bez autora. So the story is just going on without an author. Absolutely. Yeah. I ta sebevražda Even the suicide, The story of suicide? jede bez autora. even the suicide goes without an author. Yes. Nějaký anglický nedualista, co psal knihy, spáchal sebevraždu. Yeah, there is a person, non-dual person, who wrote books and he committed suicide. A někdo se zeptal na to Tonyho, And somebody asked this Tony. and Tony said, já nevím, všechno je možné, I don't know, everything is possible. ale evidentně ten člověk byl v příběhu, But the person was in the story, obviously, protože to je rozhodnutí spáchat sebevraždu. because this is the decision to commit suicide. No. Ne. No, suicide is as free as anything. Sebevražda je zrovna tak svobodná jako cokoliv jiného. There's no need for the illusion of being someone for suicide to happen. Že tady není potřeba, aby tady byla iluze někoho k tomu, aby se stala sebevražda. A kdyby tam nikdo nebyl, tak by nebyla potřeba té sebevraždy. But if there is no one there, there is no necessity to commit suicide. Absolutely. No a přesto to udělal. And still it happened, he did it. Exactly. Trpěl depresemi, Was it because of depression? I have no idea. Nevím. ale mohl jít k doktorovi. He could have gone to the doctor. Yeah. A to byl neduální učitel. And he was a non-dual teacher. To nedává smysl. He doesn't make understand. sense. He That's doesn't okay. understand. That's fine. The illusion is Iluze je, that it would have been better že by to bylo lepší to go to the doctor jít k doktorovi, than committing než suicide. spáchat sebevraždu. That's an illusion. To je iluze. It's totally My constructed. Sorry? It's totally constructed. Je to totálně vykonstruované. There is no better or worse. Není tady žádné lepší nebo horší. Žádné zvíře nedokáže spáchat sebevraždu. Ale jo. And no animal can commit suicide. That's not true. To není pravda. It's not true. They can. Nature is pretty wild. Yeah, why? Yeah, Uh, very big. How do you, what are their names? The pulp, the octopuses. Chobotnice. They commit suicide when they give birth. Ty páchají sebevraždu, když rodí. First, the female eats the male, Napřed samička sní and then the samečka and then the female lets herself die on her eggs. a potom vlastně ta samička sama sebe umře, když položí když naklade ty vajíčka. And that's just one example. A to je jenom jeden z příkladů. I'm pretty sure if you check out nature, Jsem si jistý, že kdyby si mrkl, jak je to v přírodě, there's suicide in many takže je tam stories. hodně sebevražedných příkladů. And females eating males. A samice jedí samce. Is that bad? Eating your male when you have intercourse? Je to špatně sníst partnera během styku? Není. Yeah. Good and bad doesn't exist. Dobře a špatně neexistuje. Vlastně ty lidi to právě udělají. Ta společnost, že třeba řekne, And tohle the people and society není dobrý. and people and society say this is not good. Exactly. And this is typical for person. Exactly. A And to it je- changes from person to person. Yeah. What is good and What bad. is good and it's from the Absolutely. beginning. Yeah. to se liší případ od případu, co je dobře, Yeah. co je špatně. There's absolutely no reality to that. Není to žádná realita. Proto. Of course. The root is this sense that I exist.
Kořen je v tom, že já existuju, and so everything exists, takže všechno ostatní existuje and therefore can be classified a tím pádem to může být klasifikováno in many different ways. různými, nejrůznějšími způsoby. And one of them is good and A bad. jeden je, že je dobře a špatně. And this is fed A toto je přiživováno by religions, náboženstvím, where it is taught. že je to učeno. Good and bad is this way. Dobře a špatně je to. By religion, by politics, by Yeah, I just Oh, said religion. Náboženstvím, Absolutely. by politikou, all main people who can have a power to Exactly. všemi významnými lidmi, kteří mají nějakou moc. It stems in this sense of I am, Tenhle pocit já jsem and then it branches out into a system. a pak se to rozvětví do celého systému. No, když tedy ten pocit jsem nemáš, So if you don't have the feeling I am, a například někdo ublíží tvé přítelkyni nebo zabije přítelkyni, and for example somebody kills your girlfriend, ty tím nebudeš dotčen, you jako, will be not touched. Where is he? I'll go and kill him. Kde je? Zabiju ho. Yeah, it's not about not being touched. To není o tom, že se tě to dotkne. no, nemůže se to dotknout, když to není. It Když to není. cannot, to ne. you cannot be touched if it's not. Well, yeah. Yeah, you can. Oh, you can't. Being touched is what happens. To, že se tě to dotkne, tak to je to, co se děje. Freely. Svobodně. For no real reason. Z žádného důvodu. 100%. 100%. Uncaused. Bez příčiny. A ty pak můžeš svobodně zabít bez příčiny toho. And so you can kill the other person causelessly. Yes. Ano. But it doesn't have to be that way. Ale nemusí to takhle být. It could also be, oh, he killed my girlfriend. Může to být jenom jako, ty jsi zabil moji přítelkyni. I prefer A that já- story. Tak když dávám už jsme u přednost toho tomu zabíjení, prvnímu. tak aby si to vyjasnilo, takže vlastně tam je jediný rozdíl, když někdo někoho zabije, tak So there is the only difference when somebody kills somebody, že ten vrah so the si pak killer, neříká, to jsem měl udělat jinak, nebo proč jsem to udělal, teď jdu do vězení. Prostě so to, the killer doesn't say to himself, I shouldn't have done it and I'm going to the prison. Yeah, because Yeah. there's absolutely no Yeah. sense yeah, that I have done yeah, it. yeah. Protože So tady it's není- happened. Tady není absolutně Exactly. žádný pocit, že se to stalo. No, A nemohlo to být jinou, nemohlo se to stát jinak, že vlastně? Jak And to it říká couldn't Tony. have happened differently. No. Absolutely. a většinou ten vrah řekne, že to neudělal. And mostly the killer says, I didn't do it. Yeah, that's true. Yeah. Very non-dual. I didn't do it. Velmi neduální, neudělal jsem to. Once I came home from a non-duality weekend, Jednou jsem přišel domů z neduálního víkendu and I was jury in a killing thing. and you were what? Jury. You know, you can be selected to be jury. Aha. Byl jsem v porotě And the girl had killed another girl. It was a byl jsem v intense. porotě u případu, kde děvče zabilo děvče. And she told the judge, Ona řekla soudci, apparently I killed the person. já jsem zdánlivě zřejmě zabila to děvče. The judge did not like that. A soudci se to nelíbilo. Yeah. And tvoje reakce? And your reaction? I wasn't allowed to react. Nebylo mě dovoleno reagovat. Vnitřní. Jako, Your inner reaction. Good question. Wow, it was pretty watching, you know,
how do you say, a court case, a trial. Že to bylo zvláštní pozorovat tady tenhle případ u soudu. Emotions. Jako emočně. There were many emotions. Bylo tam mnoho emocí. Yeah. Yeah, to watch a girl say, I killed someone else. Jako dívat se na dívku, která řekne, zabila jsem někoho. Was quite touching. Je to docela, se mě to dotklo. No ale řekla, že ji zdánlivě zabila. But she said that she apparently. Yeah, I know. That was strange. Jo, to bylo divný. Like, well, it's not really in the topic, but that she was a way to not accept. Like the word apparently was putting a distance. Tady to slovo, v tomhle případě to slovo zdánlivě znamenalo odstup. Because the use of the word in that context Protože použití tohohle slova v tomto kontextu seemed to put a distance. zdálo se, že to vytváří distanc. Which is interesting, Což je zajímavé. because it's not at all what we're talking about. Je to zajímavé, protože to není vůbec to, o čem se my tady bavíme. The word apparently used in these talks Slovo zdánlivě používané tady v tomhle, jak se bavíme, doesn't create any distance. nevytváří žádnou odtažitost, vzdálenost. It points to Ukazuje to the unknown. na neznámé. And distance, A vzdálenost, separation, oddělenost is illusory knowing. je iluzorně vědění. I know what this is. Já vím, co tohle je. The good news, Dobrá zpráva je, it's not real. není to skutečné. There is no separation. Není tady žádná oddělenost. Ale k tomu, aby to mohl říct, že tady není žádná oddělenost. But you can, if you can say that there is no distance, no separation, Musí to tak vnímat. you need to know it. Exactly. No. No. It doesn't come from a knowing. Ne, nepochází to z vědění. I move away from this Jako jsem od toho vzdálený and I talk about it. a mluvím o tom. No, absolutely not. Ne, absolutně ne. No a odkud se to So, projeví? where is it from? Nothing. Nic. To je právě to, co není možný. Je. It's not even from, Není to ani z, in the sense it's not something that comes. ve smyslu, že to od někud pochází. It's nothing Je to nic and it stays nothing. a zůstává to nic. And everything. A všechno This. tohle. To je právě to, přelož to, That's this. že když to já má vzdálenost, If the me has distance,
například to okno, for example the window, tak automaticky je věděno, automatically it's known, že je to jako tahle vzdálenost. it's this distance. Yeah. A když tam ten já není, When the me is not there, tak to není nikdo, kdo uchopí, že to je třeba so there is no one who can understand that it's tahle vzdálenost. this distance. Absolutely. Yeah. Pravděpodobně jako je věděno, že to je třeba 3 metry, Probably it's known that it's about Somehow 3 known. meters, somehow know that it's 3 But meters. different. Exactly, conceptually. Yeah. Of course, conceptually. and we it's- can never understand this. This is what I can never understand. It's not experience. koncepčně. To se nedá, no. Ale k tomu stačí pouze nemyslet. Ne, But it's enough just not to think Not to think. About, o těch věcech. about these things. Enough for what? Just not to think about these things, that's enough. Yeah, but that's enough for what? Ale Or to for je For what? dost pro co? Proto, abys nepojmenovával distance, okno, aby nepojmenoval For this that you are not, that you don't say that this is distance, this is window, empty, prázdná hlava. empty head. Uh-huh. So that would be a method. To by byla nějaká metoda. Not thinking, Ne přemýšlení, so that it's enough. takže to stačí. Doesn't need to be enough. To nemusí být dost. Nemusí, ale když nebudeš přemýšlet, Peťo, když se koukneš na koberec, jaká je vzdálenost, tak taky o tom nepřemýšlíš, ale automaticky ti to vyhodnotí. Distance. Ale není to, že já přemýšlím. Monika explaining in Czech. Koukám tamhle na dveře a není to já, teď přemýšlím, jestli přemýšlím na vzdálenosti. To je automaticky ti to spojí tomu já, že je tady vzdálenost mezi mnou a dveřmi. A i ať už přemýšlíš nebo ne, je to úplně jedno. To není o tom, že já přemýšlím, jak je to mezi mnou a mezi dveřma, nebo to není mezi mnou. To je automatický. Only the me lives Je. in this story that things need to be enough. Jenom to já žije v tom příběhu, že je něco potřeba vědět, nebo This is more than there's no idea of enough or not enough. tady není žádná představa o tom, jestli je to dost nebo není dost. This is everything. To je všechno. If that's not enough, Jestli tohle není dost, I don't know what would be. tak nevím, co by bylo. Ale zeptej se to, už jsme se ptali tenkrát Tonyho, ono to, někdy se to blbě vysvětlí, to nevědění, jo? To není o tom, že jako třeba nebudeš studovat. No, že to vědět, to neznamená jako v tom významu, že třeba tě nebude bavit matematika. This not knowing doesn't mean that in the sense of knowing that, for example, you are not interested in mathematics For example, nebo studovat jazyky, nebo něco. or study languages. Yeah, we're not talking about Yes. conceptual We are knowing. Nemluvíme o Yes. koncepčním Yeah. pochopení, It's more experiential knowing. Yes. jako nějakém zážitkovém Jako vědění, profese různé. I experienced the room jakože zažívám ten pokoj, because I'm here protože jsem tady in the room, v pokoji, separate from the room. oddělený od pokoje. That's the knowing as we talk about To je to vědění, o kterém mluvíme, as an illusion. jako iluze.
Takže on už chodil na ty setkání neduální jako na přátelské setkání, už nic nehledal. Několik let zpátky třeba. So you were going to the meetings like a couple of... Co přesně se chceš zeptat? No, že třeba že na ty meetingy chodil už jenom pro potěšení se setkání s přáteli, nebo už nehledal, jako už v tom nic nehledal. Myslíš po tom shiftu? Ne, před. So before the shift you were attending meeting just for fun, to meet friends, you were not searching for anything? Before the shift, I was searching. Před shiftem jsem hledal. I v rámci těch meetingů čekal, že něco... Even in the meetings you were expecting? Oh yeah, big time. A dokonce? Hodně, že hodně. A dokonce? Jako do konce? To the end? Like to the end, to the shift? Yeah, absolutely, yeah. That didn't seem so serious towards the end. Ale nebylo to už tak vážné ke konci. Didn't seem so... Nebylo to tak zaťaté. But it was still... Ale pořád jsem Oh yeah. chytal. No tak tím pádem by mohl mít pro nás pochopení, jaké to je. So you should understand how we feel. Oh yeah. It was perfect wholeness. Byla to perfektní jednota. Reaching for wholeness Chňapání po jednotě was perfect wholeness. je perfektní jednota. But Benoit, before this shift, you know? Yeah. Takže před shiftem You were seeking for what? si hledal co? Can you tell me what you were seeking? Můžeš mi říct, co jsi hledal? Na těch Well, setkáních? In these meetings? I came to these meetings Chodil jsem na ty setkání with Andreas, s Andreasem. and he talked about liberation. On mluvil o osvobození, He talked about losing the me. on mluvil o ztrátě já. So that's what I was seeking. Takže to bylo to, co jsem hledal. What else? Co jiného? But then at the same time he said there was no liberation, Ale potom na druhé straně on řekl, tady není žádný osvobození. and there was no me. A že tady není žádný já. So it didn't seem to make sense. A to mi nedávalo smysl. But that seemed okay as well. Ale taky mi to Okay. přišlo OK. Okay, but so before you found it Andreas, Ale předtím, než si našel have you been Andrease, seeking? Before Andreas, I was going to see Tony. Yes. So it was But before, liberation, the me. but before non-dual, so Before Tony was a lot of trying to be present. před to, so než some jsem se hodně spiritual snažil. seeking of Oni, freedom. mohla bys mi prosím tě vždycky nechat Jo. čas napřed, Jo, jinak, jo, sorry, potom, sorry. Jo. jinak si skáčem do řeči a nikdo nic nerozumí. Takže si Prosím, hledal takovou děkuju. spiritualitu. So before Tony, what was we were searching for? Yeah, trying to be present, Snažil jsem se být přítomný, very conscious. vědomý. And I think the word was enlightened. Já si myslím, že to slovo bylo osvícení, That was the hope. ta naděje. And what was sought. To bylo hledáno. And somehow, hearing that there was no enlightenment A tím, že jsem tak nějak slyšel, že tady není žádný osvícení and no hope, a žádná naděje, rang a bell. to mě nějak jako jsem to začal chápat. Freedom. Svoboda. Yeah. My to taky tak nějak chápeme. We also sort of understand. Absolutely. Yeah.
vlastně, když to vemu jako já, když to vemu z mýho hlediska, From my point of view, tak vlastně žádnou jako svobodu nebo nějaký takovýhle druh svobody, co hledal třeba Benoit. so this kind of freedom you were looking for, Enlighten jsem nehledám, ani nikdy nehledala. I didn't look for enlightenment, A ani tomu nerozuměla jsem nikdy. Jako, and I have never understood, and Ale- I have never understood enlightenment. ale zase jsem žila jako v přesvědčení, že jsem zodpovědná But za on the všechno. other hand, I lived in a, I believe that I am responsible For all decisions. Pro všechny for rozhodnutí. all decisions. A když jsem začala poslouchat Tonyho And when I started to listen to Tony and others, a Tak. ostatní, vlastně jako, že to ze mě spadlo, so everything fell away from me protože tu bez tak nikdo není. because there is no one. Wow. Nemyslím si, že je tu shift nějaký, I don't think that I shifted, ale je to takový jiný. but it's different. Oh yeah. Oh yeah. There aren't decisions. Jo, tady nejsou špatné rozhodnutí, A chain of decisions. nějaký řetěz rozhodnutí, A person is responsible for. že ta osoba je zodpovědná za Absolutely. něco. And when this is heard, A když je tohle slyšeno, apparently, znamlivě, yeah, there can be a falling away. tak tam může Je. být, že to odpadne všechno. Can even go quite quickly, A může to jít docela rychle, like you described. jak se mě popisovalo. Or not. A nebo ne. Takže po shiftu už není žádná potřeba žádných zkušeností. So after the shift there is no need for experience. No. Absolutely. There's no need for anything. Absolutně, tam není už žádná potřeba pro nic.
říct, že si to užívá? Can you say you are enjoying it? Not really, no. Ne. There isn't a position of enjoying. Tady není ta pozice užívání si. Zeptej se, Benoit, jestli teda po tom shiftu, jako jen tak v jeho případě, se třeba, So in your case, after the shift, jestli se třeba začalo ho bavit, nebo nějak jako něco jako jiného třeba, nebo začalo jako to vnímat něco jako třeba jinak, jestli se začal něco užívat víc. nebo so jak to after the říká. shift, were there any changes? Did you start to enjoy something different, for example, or did you start something you didn't do Not before? really, no. The thing is, I had been going to these meetings for a long time, Chodil jsem na tyhle schůzky hodně dlouho and during those years there did seem to be some things apparently happening. a během těch let tady byly nějaké věci, které se zdánlivě děly. And one that I really loved A jeden, který jsem obzvláště měl rád, was to actually love where I live. Že jsem měl rád, kde žiju. Because in the story, Protože v tom příběhu there was always this wanting to go somewhere else. bylo vždycky touha chtít někam jinam. And there was this sense of just, you know, Tony says that, A teď tady byla jakože pocit, falling in love with že se zamiloval Antibes, fo- Antibes where I live. že se zamiloval do místa, kde žije. It's a lovely town, Je to krásné město, by the sea, u moře, sunny, slunečný. and it, and before the shift, A před shiftem there was wanting to leave, and tam byl pořád pocit to odejít. actually it's perfect, you A know. vlastně je to perfektní. It's a nice story. To je hezký příběh. Tak to mám podobný příběh. I have the same. Mm-hmm. The same. Yeah. Děkuji. And with the dropping of the seeking energy, A tím, že odpadla ta hledající energie, there was no sense nebyl tam žádný pocit, that anything needed to change. že se něco potřebuje změnit. So I booked the next event with Andreas Takže jsem si zabukoval další událost s Andreasem and the next, a další, because that's what I was busy doing, protože to, co jsem horlivě dělal, going to an event every month, chodit na schůzky každý týden, každý měsíc. and it was perfect. Bylo to perfektní. But it seemed that there wasn't the need for it anymore, Ale vypadalo to, že už není proto žádná potřeba, or the pull. nebo ten tah. So it went on, Takže to pokračovalo and it kind of slowed down a zpomalovalo se to. without any need for slowing down. Bez jakékoliv potřeby, aby se to zpomalovalo.
Změnilo se něco třeba Does anything change ohledně přátel? as far as friends is concerned? Well, there's no rule. Tady nejsou žádný pravidla. In this case, V tomhle případě no. ne. But again, Ale jak říkám, I had been involved with these talks byl jsem tak součástí těchto setkání for a long time. dlouhou dobu. My friends already said Moji přátelé řekli, he's going to Guru Land on jde do země guru this weekend. tento týden. We already talked about it, Mluvili jsme o tom, joked about it. dělali si srandu z toho. So yeah, it was already part of Yeah. what was apparently happening. Bylo to součástí toho, co se dělo. And friends didn't seem to mind. Ale přátelům se nezdálo, že by to vadilo. There was no attempt here Nebyla tady žádná snaha to say anything. něco říct. And the questioning which came from friends A nějaké dotazování, které pocházelo od přátel, didn't find anything nic nenašlo, and didn't last very long. a takže netrvalo moc dlouho. Not through, there was no barrier. Yeah. Nebyla tam překážka. Just nature, normal. There were answers, Byly tam odpovědi, but they were empty. ale byly prázdné. And apparent friends A zdánliví přátelé were not interested. se nezajímali. And when this went from going to meetings, A když when this když já went from going to meetings šlo z těch setkání as a seeker jako hledač, to going to meetings chodící na setkání as a speaker, jako mluvčí, it really didn't change se to nezměnilo vůbec, as far as friends were concerned. co se týče přátelství. It really didn't have any sort of importance. Vůbec to nemělo žádnou důležitost. Some politely said, Někteří slušně řekli, "Oh, you're speaking now." ty teďka dáváš řeči, setkání. That's good, maybe, To je dobrý. but that's it. A rodina? And family? Family. Yeah, similar, I guess. Podobný. Yeah, didn't felt very different. Nebyl tam žádný rozdíl. Yeah. As if it really didn't matter, Jako kdyby na tom fakt nezáleželo, which it doesn't. což nezáleží.
A během vyučování, když učí profesně, And during when you are at school, so during the lesson, So it's not at school. aha, it's not a school. During the lesson, Yeah, it's in my house, okay, je private. to v mojem Yeah. domě, and it's private je to lessons. soukromá hodina, So people come to my house. takže lidi přichází do mého domu. Takže to není tak velký rozdíl. So this is not a big difference. No. Protože když je učitel ve škole, Because if you are a teacher at school, tak většinou učitelé očekávají mostly teachers are expected jako chování těch dětí, that pupils or students are behaving in a certain way, protože se o tom můžou sami rozhodnout. Mají, because they can have their own decision. takže, Yeah, I was never in a Yeah. school, so je, Nikdy jsem nebyl ve škole. actually I was, Vlastně byl jsem, but it didn't last long. ale netrvalo to dlouho. protože škola je většinou založená na výuce, že seš Because zodpovědný. school is usually based on the thought that you are responsible. Well, yeah, when there's people Jo, když jsou tady lidi, who think they are someone, Yes, yes. kteří si myslí, že jsou někdo, then they Yes. expect other Yeah. people tak potom oni očekávají, že druzí lidé to be someone. Je. taky jsou někdo. Protože jsem
se hodně stěhoval v životě, I have moved in my life. tak jsem dostal od těch lidí, které jsem potkal, hodně rad. So I was given a lot of advice from people, A myslím si, že nefungovaly. and they didn't work. They didn't work. Yeah, no advice seems to fulfill an illusion. Žádná rada nedokáže vyplnit tu iluzi. I hodně lidé mi říkali, jak vlastně by se mě představovali. No. People said how they would like me to be. Or, nebo jaká je jejich představa, jak to oni cítí. Prostě nevím, asi to popisuju pořád stejně. Or how is their expectation it should be, could be. Yeah, exactly. Yeah, there is no advice Není žádná rada tady. on sitting in a room. Na to, že sedíš v pokoji. Takže vlastně, když je to malý miminko, So when there is a small baby který sice má paměť, who has a memory, ale protože si tam není schopný ještě vytvořit ten příběh, but because it's not able to create the story, proto si vlastně nic z dětství malého nepamatuje. that's why it doesn't remember anything. From the small childhood. Small children. Maybe. I don't know Yeah. really. Možná, nevím. Do babies not remember stuff? Děti si nepamatují věci. I think that you remember maybe from 3 years, but not too much. Myslím si, že si vzpomenou až od 3 let. Ne, Some, not exactly 3, some people maybe, but usually I don't remember for sure anything when I was 1 or half year. Já si nic nepamatuju, když mi byl 1 rok nebo 2. Yeah, maybe. Možná. It's biology. Biologii. Teď je taková sranda, takže třeba No, there is a joke. moje kamarádka měla v 19 dítě My friend has a baby when she was 19. a její druhá kamarádka řekla, to já si to naplánovala až třeba na 30. And another friend says, I had a plan when I am 30. Actually, nothing it's, ne, takže vlastně nikdo si nic nenaplánoval. So nobody plans anything. No one plans anything. Ale obě věří tomu, But both believe že to bylo jejich rozhodnutí. it was their decision. Yeah. It's funny. Yeah. Yeah, it's funny in a way. Funny. A dokonce se můžou kvůli tomu i dohadovat, And they can argue about it. Oh, co je lepší a co ne. What is better, what not. Oh, yeah.
It's crazy. Yeah. It's crazy. What is better, what's not? What does that mean? Yes. Co to znamená, co je lepší, co horší?